Ahoj, zvu vás k sobě na návštěvu do kufru. Mám tam spousta zajímavostí, tak se koukejte. Hele, co? Aha. Zas tak hrozný to není. Je tady moje mikina. To jsem já, jako, že jo? Pozor, pak je tady sedátko pro dítě. To už vlastně můžu někomu dát. Nechceš sedátko? Pro dítě nechceš? Neplánuje dítě. Tak. Sedátko pro dítě, mikina. A ty tady takové jako drobnosti. No. Třeba míč na fotbal. Něco chodí. Míč na basketbal. Jo, tady. To je z filmu Prvok a tečka. To je originál od architekta, jak bude vypadat interiér. Já tam hraju v tom filmu, pozor. Tak to je to. Mi zůstalo z večírku. No a tady už vlastně nic není, hele. Hrabičky, šampónek. No, to je topení tady, pozor. Topeníčko. Musím říct, že jsem prostě jako celý dvě velké tašky už jako odnes, takže to jsem taky stál, samozřejmě, tady s tím si hraju, to je jasný. Košile, tričko. Je v maličkosti. Co?